já jsem Dej, vítejte u další epizody Let's Play na Dark Souls a čeká nás boss fight Black Dragon Calamite a já se na ně tak netěším. Black Dragon Calamite patří společně s Madusem mezi mé nejméně oblíbené bossy, takže... Ale... U Artoriova hrobečku tady klečí nějaká osoba. A máme tady možnost jí dát duši Artoria. Já teda asi pro to využití nemám, ale jdu z toho taky udělat nějaký zajímavý věci. A dostal jsem tady zpětně nějaký díky, který taky nevyužiju. O koho se vlastně jedná, ptáte se? To je slečna Kiaran, což byla milenka Artoria, proto tady je truchlí nad jeho hrobem. No a ona je jedna ze 4 rytířů Lorda Gwyna, takže jsme měli tu čest poznat vlastně už 3. rytíře, respektive rytířku Lorda Gwyna. Ale, sakra. Ven tady jsou ještě psi. Já tady mám vybranou magii právě připravenou na boss fight s drakem, takže tady asi zbytečně plejtvám až moc silnou magii na tyhle ty obyčejní psíky. Takže... Kástí dlouho! Dobrý. A jsou lehké konzervy. Dobrý. Ohledně rytířů Lorda Gwyna už jsme potkali Dragonslayera, Ornsteina, s Artoriem jsme bojovali, teďka jsme tady mluvili s Kiaren. A ještě jeden nám chybí. No a poslední rytíř Lorda Gwyna je jestřábí oko Gauk. Je tady ta svině. OK, stihnu to vyloučit tady, než se utkám drakem. Vypadá teď asi jo, to je v pohodě. No dobře, přiznávám se, tahletá smrt byla trošku úmyslná, protože ještě předtím, než s tím drakem budu férově bojovat, tak se musím zastavit tady ještě do jedné věže. V minulých epizodách jsem našel jeden klíč a ten klíč právě slouží do této věže a tam je taky zajímavá osoba. Dobrý den. Můžeme od něj koupit nějaký itemy, a jak tady vidíte, tak tady jsou ty vyřezávky, už jsme nějaký našli právě rozházený v Olasil. O těch vyřezávkách se píše, že vyrábě Gauk. Prodává i Gaugovi šípy. He's called Calamite, ferocious dragon indeed, even mighty animal. I see little good coming from thy intent is to persevere. good. I've taken a liking to thee, and I owe thee much for thy service to Artorius. Thank you.
that will be grand. The rest is in the... Díky, Gangu. Ano, tohle je poslední rytíř Lord Dagwina, jestřábí oko Gauk. Vtipný je, že podle loru on je ve skutečnosti slepej, protože lidi, nebo respektive obyvatele tohoto světa, ono to je takový úplně lidi je takový špatný označení, spíš nějaký bohové možná, polobohové. No, se ho báli, protože je to obr a s tím lukem umí sakra dobře. Teďka jsme si to ověřili ještě jednou, že jo? Na vlastní oči. Tak mu prý do očí nalili něco jako rozstavenou pryskyřici nebo smůlu nebo něco takového a toho oslepilo. Sranda je, že mu to asi moc nevadí, viděli jsme, že trefil draka úplně na pohodu. Já si právě na ty psy tady nechci plejtvat magii zbytečně, takže já to tady chci rašnout a doufám, že to půjde. Kalamit už má sestřelené jedno křídlo, takže bude s ním pozemní boj, nebo jako může tak jako lítat a tak spíš jako skripleně lítat, takže spíš moc nelítat, ale ale mělo by teďka snažší s ním bojovat, protože už na mě nenaletí a nedá mi vypínáka na jednu ránu. Už je tady po zemi. A já jsem zvědavý, to je snad poprvé, kdy zkouším jít proti němu s magickým buildem. Au, teďka mě teda pojebala kamera, jsem si ho chtěl lochnout, mince toho mi to přehodilo. Směr. No, moc si nepamatuju, jaký má pohyby, takže to bude fakt průser. Nevím, kolik budu mít prostoru mu napálit nohy, protože kástím to dlouho. To zkusím nějak dostat pod nohy. Tak nedostanu. Že utočí hlavou, což je takhle tu takový ten rádoby plamen rovně, tak to se dá vyrolovat. Ach jo. Jako nechci to zakřiknout, ale asi zas tak hrozný to nebude, protože vždycky, když zautočí, tak mám docela dost prostoru mu uskočit a vykásit magii. Tak jeho první útok by měl být tou hlavou, takže to zkusím nějak rollnout. Teda pokud ne, tak ne. Tak první útok se umění, dobře. Ocas. On je taky ocas. Ne. Heal, roll. Co ten Pursirers? Jo, to je vlastně tohle, no to jsem to poobněl. Udělal mu to něco? No, hovno. Takže musím na něm ten bílý dračí dech. Teda ty, které se kástí dlouho a... Ale jo, docela dobrý domič. Ne. Pojď. Poslední rána. Dobr! Počkej, on to jako vykryl, nebo co se stalo? Jestli mě teď... Ty vole. Ale ten bílý dračí je takový nevyzpytatelný. I když to vypadá, že by ho to měl trefit, tak prý se to nezasáhlo, nebo nezasáhne ho. Někdy zase čumím, co to všechno zasáhne, jo? Že to je takový jako... Nevím, jak to tady v té Dark Souls funguje.
Ještě jsem si říkal, jestli by nestálo za to vyzkoušet Homing Crystal Soul Mass, ale tam se mi právě nelíbí to, že ty orby okolo sebe, tak musím být blízko něho, aby ho to trefilo, a to mě docela nervózně, protože když jsem u něj poblíž, tak nevím, no. Líbí se mi, když jsem od něj dál a držím si takovou tu bezpečnou vzdálenost. Ten útok mě dostal do stegru a Rol nezabírá, tady drtím klávesnici ono hovna, ty. Ještě dvě nebo tři rány. Ty vole, teďka jsem se zas pojebal kamerou sám, ty. Teďka ani nestíhám rolovat. Dobrý. Ne! Au. Ne! Ach, jo, ty vole, ten útok, to je taková pičovina. Kdybyste si říkali, co to bylo za zvuky, tak jsem mlátil do klávesnice. Mlátil jsem do mizerníku, abych udělal ten roll, protože, abych udělal prostě roll. Znáte to, čím víc to zmáčnete, čím víc to funguje. U klávesy, který mají pozici 0 nebo 100%. Jo, logika. Jo, to hlavně fungovalo u závodních her, že jo, čím víc držíš šipku dopředu, tím rychlejší jedeš. Okej, okay, tohle vypadá dobře rozjetě. Teďka jsem zariskoval a... No. Ne, do prdele práce, kurva! Když vletí nahoru a já jsem na něj furt loknutej, tak se tak trošku zblázní kamera a... úplně... To nedělá to, co bych od toho očekával. Au. Naštěstí ten ocas mi nedal tolik. Ne, na píči! Ne! Jakýže to má dosah? No tady jsem dělal chybu, že jsem roloval furt dozadu a ne do stran. To je takový můj zlozvyk, že já mám vždycky tendenci od toho problému utíkat co nejrychlejší cestou a to je paradoxně to nejnebezpečnější, co v ten moment můžu udělat. A čas. Dobrý. Tak teďka mi řekni, jak jsem dostal hit. Když jsem úplně pod ním, tak bílej dračí těch je úplně k hovnu. Ne, chyba. Naštěstí on je taky debil.
Ty vole. Calamity Ring. Ten prsten je udělaný z toho červeného světýlka, co má, jakoby to znamení Budhy, co tam má na tom, co měl na té hlavě. Ten prsten, když se nasadíte, tak má to stejný efekt, jako když vás chytí do toho červeného světla, no, nevím, jak to líp říct. Jo, a ten prsten dělá to, že když ho nosíte, tak dostáváte dvojnásobný damage. Takže to je takový masochistický prsten, takže hej. Když vás potom chytí do té jeho pasti, tak dostáváte větší damage. Já jsem si myslel, že máte nějakou menší rezistenci, nebo něco takovýhle, nebo jsem si úplně jistý, teď už víme. Jako Calamit není těžký, jako za mága není těžký. Nejhorší na tom je, že neodpouští chyby a tolikrát mě prostě vyplo jenom to, že jsem blbě rolnul, nebo jsem se blbě napil. A Gaukushi. Pořád byl příjemnější než Manus. Manus je tak ještě jednou tolik agresivnější a ty chyby odpouští ještě míň. Takže tam jsem se dostal do frustrace, tady už jako taky začínalo mě to už pomalu vadit, ale už jsem... No, zvládl jsem to relativně za krátkou dobu. Titanite Slap. Titanite Slap slouží k finálnímu vylepšení zbraní na finální plus 15. A těch Titanite Slapů je ve hře pár, takže je to docela cenej item. No od Calamita jsem dostal 60 000 solů a přemýšlím, co s ním mám, protože inteligenci a vlastně veškeré statistiky jsem teďka na takovém levelu, kde bych je chtěl mít, takže úplně nepotřebuju nutně něco sbírat, ale spíš přemýšlím, že bych chtěl asi zvednout endurenci. Asi kvůli Evcliploadu, kvůli rezistencím nějakým maličkým teda, ale jsou tam. Ale jinak se staminou jsem v takové fázi, kdy netrpím na její nedostatek, takže jsem víceméně spokojený s tím, jak teďka to mám postavený. No a chtěl jsem se dostat sem, kouknout, jestli tady náhodou není nějaký finální dialog, nebo něco taky zlovo, tak se tady zeptám tady paní Muchomorky, jestli náhodou něco. I have awaited thee. Thou hast rescued Princess Dusk and rid us of that terrible primeval here. I salute the grandeur of the... Please allow me to... I thank thee. No, tak nějaký asi poděkování. Farlin Shrine, to je jediný místo, kde mám klid na duši. Všechno ostatní je noční můra. No dobrá, opět končím epizodu jako Shredda, jako vždycky, jo. DLCčko máme asi uzavřený, dalo by se říct. Myslím si, že už tam jako toho víc vyždímat nemůžeme. Alespoň co se bossů týče, tak jsme si dali všechny. A pořád si stojím za tím, že Manus je nejhorší boss číslo 1, hnedka za ním je Black Dragon Calamite. Přijde mi, že s magií to bylo jednodušší než melee, ale i tak to byl docela slušný voser, ale nějak jsme to zvládli. No nic, já si myslím, že to bylo úspěšný z toho důvodu, že jsme dosáhli dalšího levelu inteligence, což znamená novou magii a lepší damage a takhle, že jsme o chloupek víc připraveni na lore bosse, který nás čekají a čekají nás vlastně 3-4 králové, Bat of Chaos a Gravelord Nito. Ani na jedno se netěším. Pomalu se blížíme ke konci, ale ještě pořád tam máme co hrát. A na to se už podíváme příště. Já doufám, že vás to bavilo, já mám docela rado, že jsem se zase pohnul z místa, protože z Manuse a z Calamita jsem měl hrůzu a upřímně jsem to ani nechtěl hrát. A nějak jsme to dali. Takže tak, no. No nic nebudu tu dál zdržovat. Mějte se, ahoj.